obzvlášť pro koně a jsou tam vzadu někde i kozy, ale ty asi nevidíme. A tady jsou teda koně. A ty žerou, takže je asi nebudu zajímat já. A určitě natočím i videjko z toho, jak tady jezdím, protože za asi 10 minut tak mám hodinu jezdečkou. Jako já tady nechodím často, jenom jsme sem jakože jeli, protože je to tady v Krkonoších. A je to moje nejoblíbenější farma, takže se ještě teď na první videjko, jak mě uvidíte jezdit, teda doufám, když to nepůjde, tak se omlouvám. Doufám, že mě slyšíte, protože je tady docela dost velký vichr. Takže se uvidíme za chvíli. Pořád si prodloužit směny? Pořád si prodloužit směny? A jaké je to plemeno? Hucul. A jaké je to pohlaví? Kobyla. A jak se jmenuje? Keramika. Ne, fakt? Já nekecám. A pořád na obvodu. Pravá očistí táhne, levá holeň pobídne víc, razantněji. Čau, právě se nacházíme na cestě, která vede k vrcholu Sněžky. A ono se teda dá jet i lanovkou, ale tam byla taková kilometrová fronta. Tam jsme se rozhodli, že to dáme pěšky. Tak snad to dáme. Doufejme. A ještě takový 2 hoďky půjdeme, no a pak tam snad dorazíme. Tak, čau. Za chvíli už budeme nahoře. Už to ani ten vrch nejde vidět, jak jsme blízko. A tady lidi jezdí lanovkou. Ale ne, já musím prostě jít pěšky. Tak se uvidíme nahoře. Právě se nacházíme na vrcholu Sněžky. Celý jsme to vyšli. A tady jsou moje Kamarádky. kámošky. Takže pokud by si někdo chtěl vyjít na Sněžku, tak můžete jet do Krkonoš a tohle video asi končí a prostě jsme to vyšli, no? Jsme dobrý. Tak čau.